Ahoj, zdravím vás u dalšího pokračování našeho hraní Minecraftu na serveru Hightech Sundays. Blindu jsem jako vždycky. A já mám jahůdky. Blindu jsme má jahůdky a mě daroval teďka tenhle ten hamburger s hranolkama, což si myslím, že je bombový jídlo. Kolik to vůbec dává hangru? Nevím, neskoušel jsem ještě, to máš úplně první výrobok. No, úplně první zkoušíme. McBlindus. McBlindus, no. Tak, a já teďka se jdu kouknout tady do naší jídelny. Tady vidíte, že Blindus tady udělal hodně barelů s jídlem, takže tady jsou různý barely, saláty, mrkvičky, kukuřičky, co je tohle? Jo, semínka. No a tady máme normálně tyhle ty... jsou Apple, a já mám jaký? Já mám Apple. Juicy máme. No, máme juicyky. Juicyky. Juicyky, já nevím, proč tam ten můj nejde. Alebo to je z jiných druh jablok, ono občas není takže správné. Aha. Aby se to stakovalo. Jasný. Takže to nejdřív dochlastám tohle. No i než máme dodělaný, kví příhlava. Máme dodělaný, já se přepnu na toho, na Batmana. A máme dodělaný sklad teda. Žerem. Tak. Tady máme nějaký ty bedny rozházený. Blindus tady připravil další barely, kam budeme dávat vlastně ty, kam budeme dávat orečka, nebo takový ty lepší suroviny, které jsou potřeba jakoby častějiš. A takže tak, jinak tady máme dodělanou na Tinker's Construct tu pec. Takže už je tam rozstavený nějaký železo, takže můžeme zkusit něco odlejt. Jeho tam ještě tři. Počkej, tři. Jo, tam už jsou jenom ingoty. Takže já se vemu tohle a vylejem tady tři ingoty. Kdo to nezná, tak tam rozstavíte jenom nějaký bloky. A pak s tou pomocí těch... Pomocou lávy se to rozstaví. Což to jo, pomocí lávy se to rozstaví, která je tady. Ale pomocí tohle toho to vylejete a vlastně zdvojnásobuje to orečka, že jo? Mhm. Tak, takže mám teďka aspoň nějaký železo, tyjo, prostě železo není, no. Takže já to tady také rosto, kde to mám, ten blok, tady, block of iron. Tak a udělám z toho tyhle a rovnou to sem také hodím. Tak, už mám 21 železa, to je fakt morda, no. Tak a já jsem tady dole pustil ještě teďka tartlinu, už teda po druhý, aby nám koupila nějaký to železo. A protože tady je prostě strašně malinko. A ježišmarja. Ulala, tam je strašně creeperů. Hej, tam je strašně creeperů. Jak máš meč, ne? No jo, ale jsem za to, za netopíra. A meč... Když nad nimi a běží k tráfe, tak to v pohodě zvládneš. No já se přepnu radši. Co kdybych se přepnul za creeper? Ono ti to vždycky dávají za posrdíčka. Jo? Hej, ale když letáš nad nimi, tak oni do vzduchu nevědí utočit. Dobrý vědět. No jo, ale tady jich je strašně moc. A já nemám vůbec žádný torčky, což bych měl asi udělat úplně nejdřív. Tak, já se nejdřív skočím pro torče. Když se ještě přepnu. Se mě to přepne vůbec, stačí přepnout. Tak, zaletíme pro torčky. No já právě nemůžu na ně koukat ze zhora, protože jsem od toho vykopaný, že jo, od toho tutlíka. No nemůžu, když je to jenom dva vysoký, že jo. Já ani tak to ne, no. No. Právě. Tak uděláme jeden stack. On mi to udělalo rovnou dva, no nevadí. Hej, vyleď, já jsem moc vysoko. Tak, já jsem se dneska chtěl kouknout na nějakou solární elektrárnu. Mohl bys mi když tak hodit zatím do toho, do té pece nějaký ty kopry. Já asi budu potřebovat nějaký kopr, tak když tak, se to tam zatím rozondí. Aha, kopr. Koprovka. Bum. Dobrý. Takže, budeme to tady osvětlovat, protože to je to fakt také průser. Aha, my se despawnuli, no tak to je bomba. Hodin, že to vleze do toho. Tak. Mám tady další. To jsem ignoroval. To jsem nestihl, ale to je jedno, že bouchnu, to mě až tak moc nemrzí.
Tak, takhle. Tady máme turtlíka připraveného. A já se tady teda vykopu, nevím, proč to vykopal tak blbě. Tam nějaká torčka byla, nebo proč se vyhodil nahoru o jeden. Já už asi vím, já jsem ho pouštěl, jakoby on přestal kopat a asi byl o ten blok vejš. Už mi to asi došlo. Tak, já tady mám se ani hovadiny. To je děs běs. No, tady budu 2 hodiny házet bordel na zem, dobrý, už ho mám. Tak, já tady také vykopu děru. Pustím ho zase na zpátek. Co? Jen džusovat. Jo, Blinus tady furt se stará jenom o jídlo, viď? Tak, dáme tunel, já nevím. 100. Tak, uvidíme. Já jdu zkusit ten solárek nějak vyrobit. Uvidíme, přepnu se tady. Ještě, jo. Ještě tady rozházíme nějaký torčky. Ježišmarja. Tf. Zde trošku zabugovalo teďka malinko, ale jenom no. Co? Oh, jsme pryč. To je výhoda. Tak. A jdem se na to mrknout, jdem se mrknout na ten crafting. To je potřeba hromada věcí, vůbec nevím, jestli to teda vyrobíme, ale tak jako nakonec bychom mohli, no. Pokusíme se. Pokusíme se, mám tady strašný bordel věcí, nevím kam tam vyházet všechno. Bordel prostě, bordel, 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 bordel. Tak, to jsem se zbavil bordelu aspoň. Tak. Ty kuchyňské věci zeberem tam do toho. Kuchyňské věci? No, juicer a podobné, panvicu. Jo, to jo. Jo, ještě tady mám ten cup of tea, to jsi mi dával taky nějak. No, čajíček. Čajíček. Tak, a já se napiju. A jdeme, teď tě vidím zevnitř. Tak, jdem zkouknout na ten solar, budem teda vyrábět tenhle, ten, který má sice strašně malý output, ale jako, to se nedá nic dělat. A potřebujeme teda rozdrtit 3 koaly, to bude asi základ momentálně. Mám u sebe 3 koaly, nemám. Koaly. Koala. Chudá Kuala Lumpur. Tak. Pich. Odlil jsme nějakou tu měď, nevíš, mi? Já jsem tam koper. Koper, dobrý, tak to jdem slate. Teď máme nějaký copper. No jo, tady toho je. Když si slém nějakou měď. To je ten netopír, to je krásná věc. Tak slém tenhle ten jeden a další dáme slate a odletíme pryč, protože tady nemíním na to čekat, ale kopr určitě ho budeme třeba hodně. Tak máme kopřisko. A kouknem se, tam jsem nechtěl úplně, kouknem se, jak se dělají ty kabely. Protože tady budeme potřebovat celkem hodně a já potřebuji nejdřív udělat tohle. A já začal přemístit semena senka. Semena přemístit, přemístit. Já bych potřeboval takovou tu jo, palici a máme ještě 9 kabelů, tak to je docela příjemný, to jsem docela rád. Takže já vemu tohle nejdřív, takhle, takhle. Dělám všechny, ty zas všechny rozstříhám. Jo, takže kabelů máme hodně, to jsem rád. A tohle máme taky celkem hodně. A my budeme potřebovat, myslím si, 12 těch kabelů. Já zatím toho víc dělat nebudu. A koukneme se dál. Dál budeme potřebovat Iron Play Redstone. Takže teď potřebujeme hromadu toho Ironu, takže proto se tam zaletím. Ale s tím Ironem, jako já nevím, jestli nám vůbec bude stačit. To je fakt velký problém, jako. Ten Iron, tyjo, to je hnus. Nevím, uvidíme, že nám vydrží. No, to je žádný. Jo, tady je, jo, tady je, tak to je dobrý. Jo, tak to je v pohodě, jak to vyrobíme. Tak, a já potřebuju ho dost celkem. Já ho udělám tak 15. A ty máme taky, doufám. A když ne, tak dáme rozpustit, ale... Jo, no, to je fakt. Tak, a my tin budeme potřebovat... máme písek? Máme, viď? Ej... Já jsem ho narval do nekraj krabice. Jo. Já zkouknu, nemáme tady, my tady máme tyhle 2 kabely. To nechci, já chci tuhle. Tady máme 2 kabely. Takže to nám bude stačit, takže
Já je asi oba obolím, když máme teďka takhle. A budeme potřebovat asi čtyři ty tiny rozdrtit tímhle. Alebo to narveš za ty tavírny, tam to tež netreba, potom. Jako, ne, ale já potřebuju Tam ti to, to víš, vysu. udělat casingy. A Na ten... tak, pracuji. Pracuju. Jo, a redstone nemám. Já jsem asi všechno vzal, nevzal. Dobře, já. Takže potřebujeme takhle a takhle a kabel. A já rovnou udělám asi dvě, když jsem udělal na dvě. Takhle teda. A budeme mít dvě baterky. Jo, oni se mi spojili. Jsem se, že mi zmizeli, ty, oni úplně vymizeli. Tak, iron platy a iron furnace. Takže těch ironů, ty jo, to bude hustý docela. Furnaceku uděláme, to není až takový problém. A jak se to dělá takhle? Jo. Takže máme tohle, a co to bylo mezi tím? Jo, zase iron platy, ty bláho. To je jako těch iron plateů, to je fakt hnus. Vím, že když jsme hráli high-tech, tak tam No. to bylo to samý, jako no. To je prostě No. hnus. Tak a teďka potřebuji ty elektrické obvody. Takže ty mám přesně na dva, to je jasný. A potřebuju sklo, tři skla potřebuju, to asi nemáme, viď? Jo, jsou tady No je tři to skla, pořád. výborně. A co ještě potřebuju? Generátor, tohle, jo, a ty koaly, který už tam rozdrcený. Kvalitní. Tak jo, tak máme... můžeme vyrobit, tady není náhodou crafting, tady bychom mohli udělat crafting. Ještě jeden, nemám na něj dřevo. Tak a budeme mít první solární panílek, což se docela hodí, no. Tak a venku. A já potřebuji ještě udělat určitě nějaký ty kably, protože to musím navést ten Jeden tam proud. mám. Jaký byl? Či kabel? Kabel. A na tom byl kabel. Takhle mám. Tak a já zatím, jak to udělám? Já to asi trošku zatím navedu na hulváta. A Potom uděláme nejprve to spravíme elektrárně mesku. takhle. Zatím, jo, zatím to hodím sem. Tak a mělo by to generovat a generuje to. A ještě bych měl udělat jednu věc a tou by byl bedbox. A nevím, jestli na něj to bude dost. Bedbox. Určitě, hej. Bedbox. Jo, na to jsou třeba baterky, dřevo. Takže to bychom možná dali, ale potřebuju rozstavit další cín. To je Tady ten jasná cín. věc. A kolik tady toho je ještě? Hodně docela. Hlava se nanosí, takže koho tam dám? Tin, či potřebuješ? Ty no, tin. Tak ten arme do té tavírny zatím. Jo, já už tady stavím, teda spíš odlejvám měď. Počkej, ono se to dnes koprum spáje do tohoto, do bronzu. Do bronzu, no právě proto to chci odlejt. Normálně trošenka dobědně k tomu, ten tým. Ja ty triára. Čo mám hovoriť? Aj tak to není vidieť, čo tu robím. Mám popisovať, jak sa zlieva tok do pece? Niečo? Jo, přesně tak. Mělo by to být přesně, ne? Asi, Tak. že? Teď to stuhne. Už to tam můžeš hodit, když tak. Nebo já to tam Dal jsem hodím. tam do té bedně, je to se Už zle. to tam házím. Já to tu triedím Tak, konečně, dobrý. Máme teda konečně jsem měď. zapadlo. Že já ji hodím do toho skladu, do nějakého dalšího toho barelu, jo? A chtělo by to teda udělat asi... crafting i tady, protože teda zatím jsme se přesunuli sem. Jeden je tu, tuším, bol, ten tě jsem viděl. No, donesem. Tak. Já se teda mrknu, jednu tu baterku máme, na to budu třeba hodně toho redstoneu. Jo, já se tam ještě zaletím odložit koblík. Sním si tady jednu malinu. Kde jsem ho viděl, nevíš? To Co je. chci, co chci, co chci, jo. Tak, to už jsem odhodil všechno. Já ti ho tam Budem plácněm. plácnit ho tam. Tohle už za chvíli bude. Ono té lávy moc neubejvá, to je v pohodě, jako. A tak to dá, no, s tím to není problém. Co to No. je na kraji?
Tak. No tak teď. Aby tam zůstat 18. No tak jo. Tak bude asi jeden navíc bločík. Ten blok. Tak, zbyde tam 10, jo, to je divný. Máme paradajky. Paradajky. Rajčinky. Mělo by to vyjít takhle. Vypadá to, že jo. A mount je to plný, takže super. Takže máme tin a jdeme ho rozbít. Poje na maděru, úplně na maděru. Takže tin, kde ho mám tady. A kladivo nevidím. Nerozbilo, ne, tady je. Ale rozbije se mi, už to vidím teď. Jak se vyrábí ten hammer, tyjo? Ty pozdry, či jsem já. Forge hammer, ježíš, taky železa, jo. Nemám asi dostatek tyček, tyjo. Má se nejde ono, čo ti vypadli, házel. Jo, tady jsou. Jo, ty tam byli. Dobrý. Takže počkej, tak ty víš, že se to dělá. Měl bych na to mít. Dobrý, uděláme. Tady není takový to tlačítko, aby mi to všechno zmizelo z toho kraftáku. Asi ne, no. Tak. Je to ještě chleba tam zeběhne, melony. Melony, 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 melony. Mám ale hezké melony. Tak já si nechám, i když vlastně můžu předělat všechno. A potřebuju. Jedna baterka, druhá baterka, třetí baterka. A potřebuju ještě udělat nějaký ty, nějaký ty. Ty. A to potřebuji vabalit. Jako řízky. Tak. A uděláme takhle. A doprostřed dáme dle. A máme tři baterky. Jo, mám vlastně tři, no, takže mi stejně jedna zbyde. To je no. A teď potřebuji hromadu dřeva docela, hele. Nevíš, kde mám vzít? Dark Oak Wood. Dobr, to jsem na nás kopal. Ten velký, ten si máš zabrat. OK. Takže to z toho půjde, snad jo. To teda předělám všechno. A dělá se to tedy takhle. Že jedna baterka, druhá, třetí. Dřív se baterky myslím nestakovaly, teď mi došlo. Tuším, ne. Takhle. A kde to mám tady? A máme bedbox. Hele, ale já bych docela potřeboval to. Mně by se hodil ten bronz nějaký, tak to zpětně uvědomuju. Protože mně by se hodil takový ten wrench, který se dělá určitě. Electric wrench? Industrial wrench. Bronze, no. Bronze, Tinker's Alloy Blend. Protože jak já to sem takhle hodím teďka, ty. To mě docela zajímalo. To je, no, já to takhle zatím rozbiju takhle. Abych to nerozbiju úplně. A to jsem neudělal dobře. Já bych měl rozbít asi tuhle. A hodit to taky pěkně ze spoda. A ten výstup by tady měl být. Ano, a napájí se, napájí. A to docela rychle se mi zdálo. Kaž. Tutu, to. Taký divný. A nejde to odsud. Jo, vyrábí tenhle blbec, jasný. Už to chápu. Jo, ten výstup je tady, no. To mě je právě úplně k ničemu. Takže to se zase pěkně nabije. Ale já potřebuji teda udělat ještě tu, no. Ještě potřebuji udělat nějakou bronz. Máme ještě nějaký tin? Asi ne, víc. Lead. Tady máme ještě jeden tenhle. Tin plate. A nevím, jestli nepůjde dostali ten tin plate, protože to je vlastně to samý, jo. Ne, jdem na maso. Běž na maso. Potřebujeme do hamburgerů. No, to nejde asi dostavit.
No, spíš mě zajdi na bronz. Teda na Hmm. bronz, na ten hlavně. Tak pohvězdaj mi to odlaguje. Co ti řekne. Já tady teda zatím vemu nějakou lak. Tak. Vemu tady 12. mědí. Tak já tam robí ten bronz tam zatím. No, ale ne, já nemám ty inžiju. Já už jsem minul. Co? Tak No. tam tomu rozstavit naraz aj bronz, aj unbronz. Já jsem tam Pokud... dal kopr už a jdu teďka za turtlem se podívat po nějakým bronzu, no. Teda, tinu. Tin. A tak No. stačí, nemáme ingoty tinové, to by stačilo. Myslím, že tam nejsou, ale můžeš se kouknout, ale myslím, že ne, no, právě. Ferrous, aluminum, Že on dobrý. jelovič, copper, gold, co nemáme, no. Co je tohle? Marble, hobby marble, co je tohle, se ptám. Tak tin, zloženě. Aluminium, aha. Tak ten by neměl být zase takový problém, jako, Ne, to je dobrá. ale očividně ty tady žádný není. Bude spíš dole nějaký. Jo. Železo. Já tě viděl dobře. Super. Dávají. Mám jeden iron ore. Tak, tady to rozsvítím zase. Aby to tady neto. Už takový děury. Hej, co to tady je? Co to je? Co to je? Nějaká kočka. Wither cat. Mám to zabít? Zapta. No ale wither? Se bojím wither cat. Vidraket. Co když je to nějaký wither, ty jo? Nějaká vidra. Ty vole, nazbíral jsem nové semínka. Já vůbec nevím, co to umí, kámo, ale... Maximálně ti to zabije. No ne, už jsem to zabil, ale můžu se v to sice přeměnit. Vypadá No, to chceme hustě. růžové... Tak chceme růžové drevo. Je to Růžové jak z dřevo. toho tě luxusné dvere růžové, či vyzerá jak od kadibudky. Jo, vím, no. To prostě musíme mít. Je tráva na strome. A teraz moja. Pojď do hamburgera. Pěkně se laguješ, pěkně. Co vyhodím, ty jo? Co Nevadí. vyhodím? Co vyhodím? Co vyhodím tohle? Já nevyhodí, že ne? Jo, tady ne, tady. Tak já to tady dám takhle. Blablabla. Takhle, zapnu to. Tunnel 100. Tak, vůbec nic ta kočka umí, člověče. No, ten nás vás přepnu do toho beta. Takže to je nejlepší momentálně. Kouknu se, jak dlouho natáčím, 23 minut, tak to je dobrý. A já teda ještě se letím kouknout dolů. Jestli náhodou někde není tin. Tinoš. Stonoš. Panoška. Jsem nechtěl, tak. Letím, letím, Je. letím. Kost, chceš Aluminum. kost? A je BR kosti. Je se hodí. Kosti se hodí, co vyhodím? Tohle potřebuji. Tak. Ho, ho. Aluminium, Je to tu už nechci. někdo bol. Na to někdo zanechalo, ne? Je světlo z té ruky. Jo, tady diamanty, to nechcem, ten zbytečný, tady zase diamanty. Hej, dělo kolem. Ježíš, tady, hlavně, že tady jsou všude diamanty. A tin nikde, co Aha. je tohle? Co to je? Tin! Tin, Ho, lo, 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 lo. Tin berem. Tak mám aspoň dva tiny. Dvě tin orejčka, tak. Tohle fakt nepotřebuju. Zase diamanty, hromada diamantů, nepotřebujeme diamanty. Tin or, výborně. Podívejme další. Tady další. Co je tohle? Lead. Lead or, a co je tohle?
To bude tin určitě taky. Ne, tak to nebyl. To je jedno, tak já jdu pustit to, já jdu pustit tu tartlinu asi, ještě kousek dál. Ptám se, co má tartlina. Pusti. Jestli nemá taky třeba nějaký ten. Diamanty, hele, iron má, to se hodí hodně. Má dia, no, ale to já teď nepoberu, taky ještě tunel, hodíme jí tak 20 třeba. A tady tohle tam také vyházím, protože to jsou věci úplně k ničemu. Tak a z tohohle toho nic neberu. Tak, letím nahoru. Hezka. Hej, co jsem to vůbec chtěl dělat s tím tinem? Jo, ten bronz, už vím. To bychom dneska mohli dodělat, no. Jo, já to tady hodím do toho. Jsou sedm píska barák, tak doufám, že to není slyšet. Já tady hodím ten tin. Tak a mělo by se to s tím koprem, by se to mělo smíchat a měl by z toho být normální ten, víte co, bronz. Tím zdá člověk, jak za toho netopíra lítá, tak mi vůbec neubývá hlad. No, to je dobré. Tak, máme ještě hodně té lávy, to je úplně v pohodě. A pro nás je taky velké lávové jezero, takže. Jo. Dobrá. Je tu je kol, ten bereme hned. A kol se hodí, je to prostě energie, no. A můžeme z toho pak dělat diamanty. Tak a mělo by se to teda spojit. Máme pětých. Tak to bychom mohli mít jeden bronzový blok celý. Hop. Molten bronz, 32. Jo, tak ono je, vlastně tinu je potřeba míň. No tak to máme bronzu, to je bomba. Tak to je super. To jsem rád. Ono je vlastně tinu potřeba mnohem víc než bronzu na to. Jedna ku třem to je. Tři kopry, jeden tin, což je super teda, to je bomba. Takže vlastně já to taky můžu nechat, zaletíme to vyrobit, to je nám ten jeden blok, stačí, ježiš ty růžový dveře, ježiš ještě s tím srdíčkem, lol. Co chci, rozdělat ten bronz, tak a uděláme ty, takhle, já to nemohu kam dát. Proč to nemůžu vzít? Jo už. Tak, jdeme otočit ten bedbox. A když já ho dám takhle dolů, tak teďka by měla jít ta energie sem. A já když tady dám třeba rozdělat ten iron, jo, tak vidíte, že on to bere z toho bedboxu krásně určitě. Jo, on to z toho bere. Ona tam vždycky jednou za tik nějaký tam hodí ten solární panel tu energii. A ani to neubývá teda nějak extra moc, což se mi zdá celkem dobrý. Takže uvidíme, mělo by to takhle celkem dobře, už tady máme tyhle ty krašt. Takže bych příště asi udělal pec. A pomocí peci to budeme rovnou pěkně pálit, aby jsme z toho měli ingoty a bude to si myslím celkem fajn. Takže nahráváme 28 minut, já si myslím, že to je ideální. Blainu si někde na výpravě, že se s náma nerozloučí, ale já se s váma rozloučím. Ale hej. Mějte se krásně a příštího dílu se na vás budeme těšit, takže ahoj. Au.